Přátelé, kamarádi, vítám vás u sledování nového videa. Jmenuji se Jirka Nečas, milovník aut z Brna. A v tomhle videu si jenom představíme, zopakujeme základy pro mytí aut. Máme zde výbornou modelku. Modelka Porsche Spyder. Vše, co je potřeba k mytí auta, najdete dole pod odkazem. Každopádně, pokud mám pěkný auto, mám ho ošetřený například voskem, ideálně keramickou ochranou, případně PPF folií, postup je takřka totožný. Za předpokladu, že se o auto pravidelně staráte. To znamená, jednou týdně chodím na babku, demineralizovanou vodou opláchnu a minimálně jednou do měsíce, optimálně dvakrát do měsíce, ať jsem trošičku konkrétní, můžeme auto umýt ručně. Co to znamená auto umýt ručně? Co k tomu vlastně budete reálně potřebovat? Budete sát hodně do peněženky? Ne. Protože to není tak hrozný. Auto celý si opláchnem fakt tlakem vody. Dostaneme všechny nečistoty pryč. Prostě všude se dostaneme tlakem vody. Máte-li pěnu a napěňovač, doporučuji aplikovat pěnu a napěňovačem celý auto obalit. Jo? Udělat takovou bublinu celou. A nebo stačí klidně jakýkoliv předmětí, i to je možný. Jo? Jediný co doporučím, takhle jako v suvku, nikdy auto neumývejte na slunci. Teď máme venku červen. V tom červnu máme tady, dneska má být 30 stupňů. To znamená, jakákoliv chemie vydáte na lak, tak během pár okamžiků je to suchý, komplikuje to a pokud je to silnější chemie, dokáže nadělat opravdu nepříjemné škody, to znamená, dokáže vybělit nějaké části a tak dále. Takže za mě nepoužívá na sluníčku, ale na druhou stranu napěníte po napění toho vozu, tak dokážete, tak vlastně celý to auto zase spláchnu tlakem vody, to znamená opravdu tlak vody je zásadní. Spláchnu všechno, co na tom laku zůstalo, během toho se umývají kola, když to jsou černý kola, jako tady v tom případě, tak ty kola umývám velmi šetrně. Mám čistič, aplikuji čistič, vezmu mikrovláknovou utěrku a jemně paprsek po paprsku umývám a dostávám se kam to jde. Nezapomínám na nadkolí, to znamená ten rám nad těmi koly a celý auto tímto způsobem nebo ty podběhy dostanu do krásného čistého stavu. Takže kola první, karoserie druhá, začnu auto umývat ručně. Mám přichystané dva kbelíky, jeden je se šampónem, druhý je s čistou vodou. Pardon, jenom se byl na telefon. Mám připravený dva kbelíky, jeden se šampónem, druhý s čistou vodou, to je důležitý, respektive máme tři, jeden je na ty kola. A jdu umývat, zpravidla umývám auto od horní části. My u nás při umývání těchto dražších vozů, lukrativních, zajímavých, nebo spíš i vozů, který vy máte rádi, tak používáme víc druhů rukavic. Jedna rukavice je na karoserii, druhá rukavice je na spodní části vozu, případně na ty podběhy. Na kola je další utěrka, kterou používáme. Na nástupní prostory je další utěrka, kterou používáme. Takže dělíme x utěrek podle toho, co se umývá, jaká část, aby se nekontaminovaly ty jednotlivé utěrky od sebe.
Během umývání vezmu odstraňovač hmyzu. Odstraňovač hmyzu použiju na zpěťáky, na čelní okno a hlavně na předek vozu. Mnohdy, když umýváte pravidelně, není nutný tolik toho čističe používat. Na druhou stranu, i kde je keramika, máme dobrou zkušenost, že mnohdy bez použití odstraňovače hmyzu to není možné odstranit. Takže použiju odstraňovač hmyzu, aplikuju ho, když mám dobrou teplotu v místnosti, chvíli sečkám, až začne trošičku pracovat. Pak my vezmeme další mikrovláknovou utěrku, jemnou, beze švou, a vlastně postupně dostávám ten hmyz dolů z toho laku, z toho čelního skla, případně z těch zrcátek, z těch zpěťáků. Jakmile to mám odstraněný, vezmu vapku a celý auto podrobně, opravdu podrobně opláchnu. Při tom umývání jsou plochy, jsou detaily, na které je potřeba se víc zaměřit, protože potom to nadělává víc a víc paseky. I tak vím, že třeba kola po umytí neznamenají, že jsou umytý. Pak následuje detailování. Detailer, mikrovlákná utěrka a hraju si s kolama. Stejně tak to jsou různé detaily na tom laku. Ale přesto všechno, při tom umytí samotným, už dokážete udělat spoustu detailů, které vás potom netrápí. Mrkněte se na tu kliku. Chlapi, když budete umývat z vrchu, ze spodu, tak zajedu s tou mycí rukavicí i tady dovnitř, ze spodu i z vrchu. Tím potom tyto části všechny jsou čistý. Stejně tak máme třeba tady ten nádech vzduchu do motoru u tohohle nádherného spajdra. I ten si s tím hraju do posledního detailu. Na tady ty části třeba tak používáme zase jinou utěrku, protože tam můžou být schovaný kamínky z okruhu, odkudkoliv, a když to naberu do klasické mycí rukavice, zvyšuje se riziko, že někde způsobím vlásečnice na tom laku a to nikdo nechce. A závěr máme sušení. Když je na autě keramická ochrana, doporučujem klidně fukar. Horkej vzduch, který dokáže sušit to auto, když je keramika, krásně to tu vodu odvádí. Pravidla to nezanechává ani kapky tvrdé vody. Nicméně máte-li tvrdý lak, doporučuji vyzkoušet na nějakém místě a potom sami uvidíte. Takže buď bezkontaktní sušení, anebo potom i z části utěrky. Tady vidíte, že auto už po celkovém umytí máme tady připraveno. To znamená, tam, kde stíkají kapky vody, máme připravenou takhle ručník, aby nám to nestíkalo a nevytvářelo právě stíkance tvrdé vody. Závěr. Detailer může být okna vydetailovat, nástupky vydetailovat, vyfouknout, aby nestíkala nikde voda, a závěr jenom takhle vzít, předat klíče a říct, užij si následující jízdu. Za mě to je všechno. Rychlý video, rychlej formát, doufám, že jste si to sami užili, doufám, že v tom najdete inspiraci i pro ty vaše domácí mazlíčky a já se budu těšit zase příště. Takže když jsme u toho, my se o ty auta staráme, tak se o ně taky starej. Zatím ahoj a naschledanou.